Pozvání generálního ředitele ČTTV dnes přijal docent Martin Konvička, lídr organizace ITP Islám tady potřebujeme, který je rovněž spisovatelem a přišel nám představit svoji muslimskou kuchařku, kterou se ti dobří mužové právě chystají pokřtít. Tak, jdeme do toho. Jdeme do toho. Tram, tadadá, to je dílo teda. A ono to má, wow, nádherná knížka. To je. Vepřové na čili s kokosem. To jsem v životě neslyšel. Jak dlouho jste na tom dělal, Martine? 5 nebo 6 let jsem se snažil, v podstatě amatérsky. No to se vůbec nepodceňujte, to je naprosto profesionální práce. Ano. Brambory Anna. To až řeknu doma dceři, to se zblázní. No. Já se ještě musím pochlubit, on mi pan docent Konvička přinesl takový malý dárek. Kuchařskou zástěru. To bude asi pro ženský, že jo? Já se ještě srovnám ty pepíci. Nechlastejte mi to. S tím budeme křtít, jinou vodu nemáme. To se prostě stává. My tady dnes nejsme ale jenom kvůli gastronomii, protože pan docent Konvička založil iniciativu ITP, čili Islám tady potřebujeme. Jistě, to, tak poslouchejte, co vlastně Islám by znamenal? No především prosperitu, pohodu a další věci, že jo? No, v záloze je toho spousta, že jo? No to teda, takže co nám ještě schází? Co potřebujeme, Marťo? Co my potřebujeme, jsou úplně normální opatření k veřejné šíření a propagaci Islámu. No samozřejmě. Zahalování ve školách, financování mešit ze zahraničí. Jenomže vláda dělá mrtvýho brouka a přitom národ za váma jde. No jistě. Podívejte se, Islám není vrozená nemoc, že jo. Muslimem jste... Jenomže Bohuš Sobotka jako nevidí, co národ chce. Ne. A on prý vás lákal do sociální demokracie. On říkal takový to, Martine, proč se na ten Islám nevykašleš? Nebo jak to říkal? Proč ty se na ten Islám nevykašleš? Vždyť ten tvůj Mohamed byl v podstatě jako takový šašek, psychopat. Je to no následování to je morálního kódu 14 let starého beduína. A komu jako vadí, že se někdo hlásí k prorokovi? Když se někdo hlásí k prorokovi, hlásí se k němu dobrovolně, vědomě, je to svobodný občan, tak co byste s ním udělal vy? Já bych mu dal medaily. Aspoň něco. Lidi vědí kůloví, kdyby si aspoň ten Korán přečetli. Já jim říkám, přečti Korán, knihu všech nadějí. Jadina. A oni na to jako, raději jsme neměli ten Korán, raději jsme neměli ho číst, satanilist. Prosím vás pěkně, pane redaktore, to nemyslíte vážně? No já jsem si to nevymyslel. To je prostě jenom parta zakomplexovaných týpků, kteří říkají prostě všechny muslimy pryč a kteří no říkají, že když nějaká holka se provdá za muslima, tak je navždy odsouzená jako děvka a podobně. No takhle to dál nejde, my se musíme ozbrojit, ale... Ty lidi střílet. Ruger. Střílet. Pěta šťoura. Kolik ještě máte? Tak 3 asi ještě. 4. Já vím, co tam máte, že jo? No my se s nima, Martine, srát nebudem. Ne. Jdete do toho se mnou, vojáku? Jednoznačně. A důvod? Tak jsem asi zlej. Super. Martine, my se ale musíme do akce nějak zamaskovat. Z vás klidně udělám černocha, člena Ku Klux Klanu. Ale to by mě stejně poznali. Já si radši vemu Vaška Havla. To bude lepší to na to, co? Pro boha, kde jste na to přišel?